jsem Maki a vítám vás se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska lidi, jste teďka slyšeli možná chrápání mi, ale dneska lidi budeme utíkat z ty bogo, ze západu. Divokého západu. Z divokého západu, já úplně sakra, jak je ten západ. Divoký západ. Maki, no. Jakože zkrocený západ nemůže být. Proč zrovna zkrocený? Však divoký a pak je zkrocený, když si ho zkrotíš, ne? Tak už není divoký. Jako kuň. Ježmarja. Okay. Tak Vendy myšlení jsem teďka nepochopila. Máte tady dokonce udělanou nebo přizpůsobenou postavičku přímo k tomu divokému západu. Já jsem tady chtěla říct původně nějaký western, jo? Co si budeme? Ono to, jako si to právě westerny se točí na divokém západu, nebo jsou s tou tématikou. Takže dneska máme krásný Clobbers, trochu vypadáme jako Indiana Jones, ještě s kelímkem jsem chtěla říct, jo? S kelímkem? S kelímkem. Chtěla jsem říct, se šátkem na ksichtě. Okay. A my jsme momentálně vylezli, nevím, vypadalo jako z věznice. Aha, nebo z věznice, jo. Takový to, jak máte, že jo? Jo, je tam napsáno, že jail, je to věznice. No, jak prostě, takže nás asi chytil nějaký šerif a my asi ano. Pravděpodobně, tady nějaká hospůdka, která je teda totálně... Je, hraju na piano. Prázdná, fakt že jo, normálně to by se i hejbaly ty ruce. A samozřejmě tady se pije taková ta whisky, že jo. Jo, já tady koukám, zrovna jako tady mají nadhoře tu whisky, škoda, že si ji nemůžu vzít. Jinak prosím tě, taky divný, že jako jsem byl menší než ten bar, jo, takže... No. Okay. Nezletilým tady asi nebudou nalévat. Jinak pod náma je písek. Vypadá to, že poušť, no. Takže vypadá to buď, že to je poušť, anebo budeme říkat, zní to lákavý, že to je tekutý písek. Jo, to je lepší. Jo. A tady teda jdeme po nějaký železnici, která je totálně rozborcená a asi potom nic jako nepojede, protože tady je taková jako jednokolejka v podstatě. Chápu, jinak tady máme taky divokého šerifa Vickyho, on tady byl, ale zmizel. Jaha, ale my tady do prčic, on to je fakt takový písek. Jo, ty se nesmíš dotknout ani vevnitř toho jo, písku. Já jsem se totálně úplně jako, ne že rozpadla, ale úplně jsem zmizela, jako fakt, kdyby ses... Ne, že potápěl, ale jaký je to slovo, když se topíš v tekutým písku? Nevím, propadáš se, nevím. No, budeme tomu říkat něco takového. Tak přesně jo. Tak to vypadalo. Je. No pozor, tam jsem přesně chcípnul předtím, no. No, okay. No. Trošku mi to připomnělo takovou tu scénku, vy to asi znát nebudete, jo? Ale Adela ještě nevečeřela, tak tam je prostě ten zlej... profesor, co dělá vlastně ty masožravý kytky, tak tam, že jo, jakoby je scénka, kdy tam vlastně padá, nebo právě v nějaký bažině se jako utopí v podstatě, si myslej. Tak neutopí. Jo, yeah. Ok. No. A já, že neviděl jsem to dobře. Takový ty Maki a starý filmy. jo. Divný, cože? Co, hej? Oh, pozor, máme tady teda nějaký kostel a nějaký hřbitov i u toho, jo. Mně se třeba vždycky takovýhle tyhle ty kostelíky, co jsou v těch westernech, se mi vždycky strašně líbily. Nevím, proč vypadá to strašně zajímavý. A navíc myslím, že i takovýhle kostelík přesně takhle vypadá. Taky i snad, pokud někdo viděl Walking Dead na začátku, kdy tam najdou toho jednoho, neže mnicha, ty vogo, jak se jmenuje, no ten, co kázá prostě. No, tak, kněze. Kněze, ano, přesně, mnicha, tak. Mnicha, Tak to je přesně tohleto a dole jsou zombíci, no nic. Jinak Vicky zrovna teďko říkal, že prej, tady budu brzo já, že jakože chcípne. Zrovna jede tady se mnou, je. No, se skoč. To je dobrý, lidi, tak tohle se nefotím. No, já to chci říct, jakože, Maki, co to tady děláš? Dobrý den, hele, takový to, představte si, je hezký, je krásné počasí, jste někde na louce, koukáte se nahoru na nebe a říkáte si, jo, tamhle ten mrak vypadá jako motýl, jo, a tamhle ten jako housenka, no nic. Pohodě, jinak prosím tě, tady za náma je had, který má obří oči. Had? Úplně normální. Had. Tam vzadu, no. Jo a jo. Ty voga, už myslím ani, že tady je nějaký takový ten, co zase se vrací do dnešní módy, pouštní červ. Dříve to bylo strašně populární ve filmech a teďka se to vrací, nebo aspoň mi to tak přijde. Okay. Snad jsme teďka viděli snad nějaký dva filmy a pokaždý tam byl... No. Nějaký bug tam byl. Ne pouštní červ, ale pouštní červ.
Mouční, tak mouční. Ale zní to dost podobně tak, kdyby náhodou. Tady máme velmi ropu. No, jako já jsem se tam propadl, nevím proč, protože já jsem jel přímo na těch TNTčkách a najednou jsem se propadl. No, ono se to doprčic, baglo. A já jsem tak trochu jako stoupla na tu ropu teďka. Yeah. Takže tady někdo, kdo asi má ty ropní vrty, tak dost prodělává, nechci nic říkat. Ano! Sakra, jsem chcípnul. Houby. Ne, zlato. To musím proskákat taky celý znova, ježiši, já už jsem byl na konci. To je dobrý animace, má fakt i tady jsme teďka spadli do lávy, nevím, jestli to je zlato rozpouštěný. Co se teďka jako děje, tady jako říkáš animaci? Tak normálně, jako, když že... dospadneš do toho zlata nebo lávy, nebo co to je, spíš zlato bych řekla rozpuštěný, nebo jako, železo třeba, železo bude mít spíš červenou barvu, tak to, tak taky máš tu animaci, že do ní padáš, jako potápíš se. Zajímavý. Ale potápíš se, tak krása. Mm-hmm. Teďka, ale jako to taky propracovaný tohoto. Jo, jako teďka mi to trošku připomíná z Hobita. Ježiši. Mám maky a jí dneska přirovnávání prostě k filmům nebo seriálům. No jako, jasný, Hermani, představte si Hobita, jo, nevím, jaký to je díl třeba třetí, jo, nevím. Jak jsou už v té trpasličí hoře a jak tam vlastně je ten šmak, tak jak pak tam chtějí, že jakoby rozproudit to zlato, aby zase jako jim tam... ne peklo zlata, aby bylo zase rozpuštěný, že jo? Aby ho zalili tím zlatem. Tak přesně takováhle velká továrna. No nic. A co je prostě mě tady to zelený, ještě mi řekni, jo? To nevím. To bude nějaký jed od těch hadů, proto tady máš ty hady. Ty když se dotkuješ toho jedu, tak ten jed přijde ti vytryskne na obrazovku. Hustý. Takže nějaká kyselina spíš než jed. No, jako tohle se asi hadů, nesmíme no. dotknout, tak riskovat to nebudu. Jinak, by the way, připil se na nás i kuřecí řízek. Rizek. Oho, tady normálně skáčeš po zlatě. Vezmem se domů? No, jako, má to hezkou texturu. To teda, vypadá to pěkně. Je, pozor, štíři! Buď to bude štír nebo škorpion. A spíš ten škorpion. No, asi bych taky řekla, spíš jako na poušti se asi bude spíš orientovat tyhle ty škorpioni. To by zase připomíná, no, protože tak už nebudu Maky, říkat ticho další už, žádnej tej král škorpion, nic takovýho. Ty bogo, mám chuť si lidi pustit starou mumii, mumie se vrací. A nebo má ten film Král škorpion, ten je taky dobrý. Teď jsem viděla asi jenom jednou, ale radši mám asi jako mumii, no. Jak tam je právě vozrod toho týpka no, právě. No jasný, tak oni ti tam jako řeknou zkráceně, že jo. Hustý. Vajca. Ale jako tady nebyla žádná animace o tom, že bychom vlezli právě do toho hada a přímo ty tím procházíš, to je přímo udělaný. Takže co to asi může být, vajíčka křepelčí nebo jiný vajíčka? To je otázka. Podstatě, no. A jinak počtej jsou mozky. Já to nevím, ale třeba co je hustý, pokud jste to nikdy neviděli, jo, tak ten had, když, a jo, fakt, že jo, když vlastně žere tyhle ty vajíčka, že je poliká, je hustý za prvý, že tak velký objem strčí do té malé držky a zároveň, jak to jakoby v sobě, dá se říct, rozmačká, rozdrtí a zase tu skořápku jako vyvrhne, to je zajímavý. No, pokračujeme maky dál, jsme zase na poušti. Takže tady máme nějaký pouštní vejce. A TNT, pouští ano, samozřejmě k poušti patří TNT. Ano, klasika, nebo divokému západu si divokému chtěla západu, říct, ano, to vždycky takhle, jak máte, doprčit. Tak toho to mě třeba nenapadlo, teda, okej. Proto on šel kuřecí řízek někudy nudy, pod za mnou maky, nebo tam tudy, no, přesně, přes roh musíš jít. Že byste šli tamhle tudy, tak já jdu no. s tím rohem. A jste mě zabil, tak WTF, ne, to je trošku divný, ne? Mě ne, dobrý, jsem tam, nevím kam jsem to vlezla, ale jsem tam, Tak já jdu tam do taky vlaku. Tím tvým směrem půjdu, jo? S TNTčkama. Že on jde stejně po mně. Jo, já už jedu. Vlastně ty se spavneš asi do jezdícího vlaku. Jinak, buď jsou to vždycky TNTčka, anebo to je střelný prach. Jedno z toho vždycky uvidíte v každém filmu. V tomhle tam. To je hustý, jak to fakt jede. Ty vogo, čum na to pod sebou. No tak to je hnus. No tak to je humus. Kdybyste potkali jakhle velkýho štíra nebo škorpiona, fuj. Ale musím říct, že se mi fakt líbí, jak takhle jakože jedem. Aha. A animace kolem nás. Mega dobrý. Ty vogo, čuč.
OK. Vyhni se dělovým koulím. Je. Yeah. Já jsem se vyhnul, a ty yeah. Je. No to bude asi trošku na další, na další kouli. Co? Hele, tady máme koule v jiném rozměru, co známe, jo. Okej. Okay. Neskáčeme vlastně po nich a teď jsme... Oh, jasný, už jsme vystoupili. Byli do finále. Jo, to je finále, jo, hustý. A co je tohleto? Je konec. Můžu na to stopnout? Oh, koník! Oh, hustý! Můžeme jet? Počkej, můžu vás? Oh, můžeme taky tudy. Oh, hustý, můžeš hustý. Kam chceš. Jdeme si dělat fotku? Jo. Mega. Budeme mít takový hezký, jako dá se říct, že takový čisté pozadí. A ty koníci vypadají fakt moc dobře. Jako velmi hezké. Velmi, velmi, velmi hezké. A jinak kam nás to spawne tohleto? Jak z toho skočím? Neseskočíš. Do prčic. Tak to jsme říct. Spavni dalšího koně. Spavnul jsem dalšího koně, počkej. Víc koňů, víc. Ne, podle mě ono to bude červený, dokud tady bude tohleto. No tak to jsme říct. Počkej, tak projdeme. Růžovej nebo modrej? Modrej. Já o ty další oby. Jo, ok, tak tam líst teda nebudem. Doufám, že se vám tohle zase moje povídání tak trochu líbilo. Tadyžku jsem se rozpovídala, nevadí. My se vidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.